No, tam už to bylo blbý. Tam už byli ty zloději, víš, vrahové a tak dál, že tak to jsem jenom slyšel, víte, přesně jsem to neviděl, že třeba člověk ráno vstal a říkají, člověče, představ si, tam byl zavražděn ten chlapík a okradli ho. No a teď NKVDisté samozřejmě to vyšetřovali a chytli ho. Tak se nehráli s ním. Postavili, odstřelili a hodili do nody. No, tak tábor jsme pomalu si stavěli novej úplně. Představte si, no teď tam byli připraveni, pač tam ty baráky byly jako zděny, víte, a my jsme už pak stavěli z fošen. Víte, to se dělali na pilotech, pozor, že? Tam se stavěly ty baráky na pilotech, že jestli to Močalovita půda nebo co bylo, že? A tak hranoli, jo, po obou stranách obity těma fošnemi a mezi to se dávali pilíny a tak dále, a všechno možné, aby to bylo teplé. A už se stavěli po schodově. No a tam jsme se dočkali toho, že do toho tábora, že v Norilsku, jak jsme jednou takhle jako byli v tom táboře, a to bylo východ nohy, jak se říká, když se nedělalo, jeden den se nedělalo. Jo. Jsme viděli teď, víte, obleknutí, že důstojníci, víte, krásné uniformy, že říkáme, Ježišmarja, jak tam přicházeli, víte, už pěšky, ale samozřejmě kolem psi a strážní. A to byli Estonci, Litovci a to, jak Rusáci, všechny ty důstojníci, víte, od toho štábného kapitána, nebo jak, pak tedy ještě existoval štábný kapitán a tohle, že ty vyšší důstojníci jako posílali do koncentráku. Snídaní vám dali polévku, že v které třeba, když jste našel brambor, tak se chlubil, že máte brambor v polévce. Vypadalo to tak, jak když spláchnete po mlíku hrnec, jo, od mlíka zabarvený, jo, a kousek rejže, to bylo, jak oni říkali, 250 gramů, no taková ta lžička, malá vaříška, jo, no a třeba kousek rybí. Ale oběd nebyl. No, chleb tam normálně, když jste plnil normu, byl 80 dek. Když jste plnil třeba na 90%, protože tam se dával chleba podle toho, jak jste plnil normu. Tak třeba už jste dostali 60. A když ještě méně, tak 45. A když jste nesplnil normu, tak 30 dek. Ale 30 dek chleba, tam toho, té cíhlí, to byl dost takový vlhký chleba, že pomalu. To bylo těžký, to byl kousíček. Tam v těch táborech, tam civilové neměli co dělat. Naopak, ty hrozně museli dávat bacha, poněvadž oni tam už v tom Norilsku, víte, ty lidi, tam občany, víte, ty volní, tak oni, víte, co dělali? Oni vzali bouchník, rozkrajili na kousky a teď, jak jsme chodili na ty práce, to byly brigády třeba, 30 lidí nebo takhle, že, tak takhle na kraji chodník nebylo, protože tam bylo to, takhle ten chleb rozhazeli, víte, aby vězňové mohli sbírat. No samozřejmě, nesměl jste vystoupit tak moc dlouho, poněvadž když jste vycházel na práci, víte, z toho tábora ráno, tak byl nastup a teď byla modlitba. Ten strážný říkal, že šach vpravo, šach vlevo, perměňají oružie. Že střílí, když
udělal krok doprava nebo doleva. Chodilo se na práci až 5 kilometrů třeba. Víte, že po těch skupinách, těch 40 lidí, nebo záleží, jaká ta skupina byla a co se dělalo, jo. A říkám, ty strážní, vzadu, předu, že a tohle, jo. A opravdu musel si dávat bacha, že aby vás neodstřelili, protože on mohl myslet, že chcete utíkat, i když tam jste nemohl utéct nikde. Že tam bylo lepší zůstat v tom táboře, protože tam jste měl aspoň, že nějakou stravu a tak dále, tak jste to přežil, a kdybyste utekl do té tundry a tak dále, co tam. Mráz až minus 60 stupňů.